Ty jsi kdysi byla poslankyní, tuším, České národní rady. Jak to bylo s ženskýma v České národní radě? No, když jsme v 90. roce v tom prvním parlamentu zasedli, tak jednak to bylo s prýma lidma, to bylo, musím říct, docela příjemný, nebo hodně prýma lidma, ale bylo nás tam dobře třetina ženských. A vím, že se na to myslelo, že v každé té diskusi, když se hledali třeba ministři do nové vlády, jak se říkalo, musíme tam mít nějaký ženský, vyberte nějakou dobrou ženskou, což neznamená, že vždycky se všechno povedlo, ale prostě nás tam bylo dost a myslelo se na to, bylo to téma. Já prostě jsem přesvědčená, že konec konců je nás 50% ve společnosti, v demokracii zastupitelské, ve které obzvlášť tedy se prohlašuje, že jaksi, nejen se prohlašuje, ale my máme stejné vzdělání, mezi námi je stejně vzdělaných žen, jako je vzdělaných mužů. Prostě musíme to všechno odřídit, tady ty auta, jsme šoférky, jsme prostě všechno. Akorát z nějakých důvodů v těch mocenských pozicích, tam si prostě na ně pořád nemůžeme sáhnout. A s největší pravděpodobností, protože ono nám zase o to tak moc nejde. Já doufám, že se do toho parlamentu dostaneš, strašně ti držím palce, Jano. Je to téma vůbec zabývat se tím, aby víc žen bylo v politice? Dokážeš s tím něco udělat? No já si myslím, že úplně určitě, protože, jak jsi říkala s tím obědem, jo, já si pořád myslím, že skoro důležitější je ten oběd. A rozhodně se žena v politice nesebe-realizuje tak, jako se sebe-realizuje muž. Prostě pro mužského to ego jeho v té politice, to je to, za čím jde. Já si myslím, že ženský jsou ve své podstatě daleko věcnější, že jim vlastně daleko víc jde o věc, než o ně samotný. A proto taky dělají věci objektivnějc, protože dělají jenom ty věci a nehledají furt ten prostor, kde v tom mají to svý já. A proto to taky dělají rychlejc. Jo? Takže ženy v politice jednoznačně, a to je moje zkušenost taky z Evropského parlamentu, prostě šetří čas. Jsou věcní, jsou objektivní, jsou rychlejší a jdou daleko rychlejc k věci, protože tam nepotřebují mít ty sebe napařování. No. Český parlament, to je těžký. V současné době je v Českém parlamentu 16% žen, v Senátu 18%. To je strašný průšvih, to je hluboko pod jakýmkoliv světovým průměrem. A takže 50% populace, tedy naší mužské populace, je reprezentováno 73% a 50% populace je reprezentováno 17%. Jo? To je bláznivý, potom prostě i ta debata v tom parlamentu je podivná. A jestliže si saučtí muži myslí, že žena není biologicky způsobilá řídit automobil, no tak čeští muži si myslí co? Ti si myslí, že žena není biologicky způsobilá předsedat rozpočtovému výboru, předsedat hospodářskému výboru, být ministryní financí, být šéfkou kontrolního výboru. Jo, jakmile jsou tam opravdu ty peníze, tak tam já myslím, že ten názor je, že teda to opravdu jako ženská nemá co dělat. No tak já bych si myslela, že nastal čas tuhle biologickou determinaci trošku změnit.